Tam je něco špatně. Už to kolo už je na kopci asi, to zadní, takže ono nemá to tam tahnout. Protože pokud má takového šoféra za volantem, jako mi třeba Honza Šibor, nebo konkurenti, kteří se dají další herce, se vaše kabourek, tak to je to kutání, které právě nádherně vidí, jak se zahrává s volantem, úplně bez problémů.